Vítejte u dnešního dalšího videa, ve kterém si ukážeme cvik na břišní, lépe dodáno boční svalstvo. Bočáky. Břišáky. Všechno musíme rozbíjet, protože břišní svalstvo, čili střed našeho těla, je velká stabilizační a ochranná pomůcka pro naše vnitřnosti a celkový postoj těla. Nemůžeme například cvičit pouze záda a nechat břicho být, protože bychom tvořili disbalanci, kde naše záda by byla moc silná a nás by to deformovalo. Takže bacha na to. Dřív jsem dělal chybu, protože jsem věřil, že břicho není potřeba cvičit, ale zapojuje se u těžkých cviků, ano, zapojuje se u většiny stojících cviků, ano, ale nikdy neuděláte špatně, když mu pomůžete malinko víc, protože těm zádům taky malinko víc pomáháte, například u mrtvých tahů. Takže, jdeme na to. Máme další cvik a to je možný úklon s jednoručkou. Doufám, že se to tak jmenuje, možná ne, nejsem si jistý, ale budu doufat, že jo. Tak. Úklony s jednoručkou. Chytnete nějakou jednoručku do ruky, postavíte se rovně. A budete tou druhou stranou, než v které držíte tu jednoručku, se uklánět. Ne, tentokrát normálně divákům, ale jak idiot, do boku. Takže ta vás tlačí dolů a vy budete teďka protahovat a nakonec překonáte gravitaci a tady se budete snažit celé boční svalstvo zatnout. 5, 10, 15 opakování, nebojte se dělat těžkou váhu. Nebojte se dělat pokusy tím, že budete mít činku kousek za sebou a pojedete mírně dopředu ty předklony. Někoho to bude bolet víc takhle, někoho víc takhle, někoho víc třeba takhle. Každá strana útočí na malinko jinou svalovou stranu vašeho těla. Samozřejmě potom jednu ručku vyměňte do druhé ruky a pokračujte opět takto. Dokud to nebude bolet, dokud si neprdnete bolestí. A až, tak můžete zařadit nějakou intenzifikační techniku a vymáčknout z toho něco víc. Nepočítejte s tím, že vám svaly vyrostou o 50 metrů, budujete milimetry a hlavně stabilní střed těla, který se hodí dlouhodobě do života, protože je logický být zpevněný a chráněný. Mějte se hezky, dělejte, co vás baví, nevymýšlejte kraviny, nestrácejte čas. Pokud se vám video líbilo, přišlo vám užitečný, tak ho sdílejte se všema, s kým chcete. A pokud se potřebuje poradit s jídelníčkem nebo tréninkovým plánem, tak mě určitě napište na mail, něco vymyslíme. Dělejte, co vás baví. Pokud se vám nebíhat, mrkněte na fitness.dk a cvičte. Like a superhuman. Já odsaď padám. Zdar!